Já jsem se tady chtěl poklonit těm hodinám, aby na mě byli hodní. Tady ta prezentace byla strašně jednoduchá připravit, protože je 3 roky stará, to melu furt do kolečka před zaměstnancem a všude. A jenom jsem ji přejmenoval, jmenovala se decentralizované systémy elektrifikace, což znělo hrozně pro tady tu konferenci. Ale na druhou stranu, moji předřečníci tady používali řadu věcí jako závislost, svoboda a co si budeme povídat, zkuste to tady vypnout, tu elektřinu, kde ta esence vlastně u nás běží a leží a když se nedobije mobily a tak dále, jak to vlastně celé funguje. Takže já se ptám, proč se lidi málo ptají, jak ta elektřina funguje a jak vlastně jsme na ní v naší závislosti do budoucna, jak se na ní díváme a co pro ní děláme, aby to šlo naším směrem, tou svobodou. Tak. A nebude to jednoduchý, doufám, že to ukazuje. Tak a aby jsme se přiznali k něčemu, tak tady je nějaká vize akcionářů, tak jak my chceme žít ve firmě a jak se snažíme dovnitř do firmy tvořit. Vidíte, že je docela komplikovaná. Svojí prací chceme přispět ke vzniku energetického systému, ve kterém se propojují lidé, kteří chtějí sdílet svoje zdroje. Tak. Já ji tady uvádím na začátek, ona zní komplikovaně, na konci zní úplně jednoduše. Tak. Použiju obrázky mého kamaráda Matě Mišíka, který mi vždycky pomůže to zobrazit správně. Existuje nějaký centrální systém, který o sobě říká, že energeticky je nejvýhodnější, když všechno energii budeme vyrábět v nějaký jedný centrální efektivní elektrárně, rozvedeme ji přece k nám a máme nějakou bezpečnost dodávek. Jedna filozofie, já osobně nemám nic proti atomové energii, jenom si říkám, že ta jaderná reakce by mohla probíhat třeba kousek dál od Země, třeba něco jako na Slunci. A my bychom ji pak mohli trošku z naší umění zodpovědnosti využívat trošku nezodpovědnější. Tak co je k tomu alternativou, co se stalo? Vlastně asi možná vědomě či nevědomě se udělal jakýsi pobídky, aby lidé investovali do obnovitelných zdrojů. Nikde to bylo takový, jako že to lidi dělali opravdu srdcem, nikde to bylo tím, že to byl takový cash machine, vytvořit v podstatě na zelené louce panely a vydělat na tom peníze. Víme všichni, jak ty příběhy tady fungovaly. Nicméně se to zkrátka stalo a vytvořil se další systém, který najednou nebyl centrálně řízený. No, pro mě tohle je obrázek, který jsem si uvědomil takovou paralelu, že vlastně dřív jsem žil v nějaký zemi, kde byla jedna strana a teď žiju v zemi, kde je více stran a je tam takový chaos. A když bych si měl vybrat z těch dvou systémů, tak určitě si budu chtít vybrat ten druhý systém, který je chaotický. Na druhou stranu, dneska v jaký asi části té transformace jsme, že ten jeden systém už jako ví, že už jako nepřežije a kouká po tom druhým, který dřív jako odsuzoval, jak by se ho zúčastnil. Jo? Takže takovou máme nějakou obrázek o tom, kde asi momentálně jsme. No ale já jsem vám slíbil, že vám pokusím se vysvětlit, jak to vlastně s tou elektřinou funguje a co je tam vlastně kritické v tom. Tak, šup zpátky. No, to je jedno. Tak, když si představíte takový tyhle ty vysoký dráty na polích, tak, že jo, tak, co s tím? Ta elektřina se blbě představuje, tak já bych to rád převedl třeba do formy vody, když jsme tady měli vodu. Tak si představte, že vlastně tyhle ty velký dráty jsou něco jako takový obrovský rybník. No a do toho rybníku nám vtéká voda tady z těch velkých elektráren, samozřejmě velice řízeně, efektivně, kost efektivně a tak dále. No a teď do toho přišlo něco takového, že fouká vítr, tak srdc, do srdca tam prostě voda, zasvítí sluníčko, zase nějaký takový, jakoby se tam hodí škopek a je to trošku jako nějaká nová věc a je to dynamika, která vstupuje vlastně do tady toho rybníku. Samozřejmě z toho rybníku se odčerpává voda potom do fabrik, do výroben a tam, kde dělají všechny ty textilky a tak dále. No a samozřejmě i k nám domů. Tak. A co je na tom vlastně to kouzlo? Kouzlo je na tom to, že my se musíme snažit, nebo energetici se musí snažit, udržet tu hladinu rybníku v nějaké minimální nebo maximální hladině, v nějakém prostě rozmezí. Jinak se stane co? Blackout. Tak. Strach přichází. No, logicky, jako jsou tady ekonomové, inteligentní lidi, víte, že tohle z toho nešlo udržet. Jo? Takže existuje něco takového, jako podpůrné zdroje, tomu říkáme,
platí se za to miliardy, který v momentě, když je tam zkrátka v tom rybníku málo vody, tak šup šup se tam prostě honem za drahý peníze, i když to stojí třeba jako násobně víc, doplní ta voda dovnitř. Tak. No. Jsem docela rychlej. Tak teďko, co vás asi vlastně při tom napadá, se snažím tak jako nacítit, protože my vlastně můžeme si tady s tím systémem trošku zpřátelit a můžeme se taky začít chovat tady v místečku, kde máme třeba ty domácnosti nebo tamhle, začít spotřebovávat tu vodu v době, kdy je jí třeba jako hodně anebo málo. Tak. A tohle to byl ten nápad, který jsme vlastně v Nano Energies někdy po roce 2007 začali hluboce se jim zabývat a šli do hloubky a nějak matematicky se ho snažili jako podchytit. No a aby jsme toto to uměli, tak jsme museli znát, dá se s tím nějak svítit? Asi ne. Znát tohle z toho. To znamená, první, co jsme udělali, tak jsme se hodně zabývali tím, aby jsme věděli, dokázali předpovídat, jestli zkrátka z těch větrných elektráren nebo fotovoltaických elektráren ta energie přijde nebo nepřijde, jestli přijde za hodinu, za dvě hodiny nebo za tři hodiny. Tak. A díky tomu, že jsme tuhle specialitu udělali, tak jsme začali předpovídat chování toho rybníka. A dneska, když to ještě někam posunu. Jo. Dneska asi 500 domečků připojených na Nano Energies vypadá asi tak, že má fotovoltaický panel, ne, že by měli to elektroauto, co je tam, ale zkrátka si část svojí energie spotřebovala pro sebe a část si pouští prostě do té sítě. K tomu, pochopili jste to? Super. To znamená, aby jsme mohli jít tady tím směrem, to znamená, aby tohle jsme mohli využít a mohli jsme v tu chvíli uvažovat o tom, jak budeme soběstační, tak musíme v první řadě rozumět téhle části, které jsme věnovali hodně výpočtů a dá se říct, jsme se uchytili tady v tom místě, kde se ten rybník jako vlní. A my bychom chtěli dneska tohle vlastně, to spojitý se smart grids a tak dále, využít ku prospěchu nějaký nový soběstačnější ekonomiky malých jako celků. Co jsem tady ukázal, tak se je na snadě, že když je někdo bohatý, že jo, tak si pořídí prostě dům, má tam nějaký zdroje energie, baterky a najednou žije pro sebe. Ale víme, že tady ten egocentristický systém vede jenom k tomu, že si tam znova můžete nějak asi takhle tu zeď, co tady kolega přede mnou ukazoval na to ty ostnatý dráty a člověku to moc štěstí nepřinese. Každopádně na dalším slajdu jsem chtěl ukázat, aby se tohle nestalo u domácností, to jak tohle je takzvaný paper flow, když jste si chtěli pořídit fotovoltaiku na střeše svého rodinného domu, jak jste museli absolvovat všechny tyhle ty kroky mezi jednotlivými institucemi. To znamená, byla tam vytvořena taková jakási bariéra, která se dneska už pravděpodobně bude odstraňovat z toho důvodu, že je velice zajímavé samozřejmě dodávat ty technologie na ty střechy a už to bude nějak jednoduché. Vrátím se zpátky. Daleko podle nás rozumnější je, když lidé začnou uvažovat o energii jinak. To znamená, že jim můžeme vzájemně sdílet. A tady třeba je takový příklad, který uvádím rád, protože to je třeba obec Kněžice, která se rozhodla, že samozřejmě v této chvíli za dotace si vytvoří svoji bioplynovou stanici a bude s tím napájet teplem v tuto chvíli veškerou tu vesničku, kterou budou v podstatě jako sdílet. Co se tam potom děje? Další fáze, kterou pracujeme my, že z toho jednoho zdroje se v podstatě napájí potom ty jednotlivé domy. A co je dalšího, co se tam odehrává pozitivního, že pečlivě třídí odpad a nějakým způsobem ho zase znova předělá v energii v té bioplynové elektrárně. Takže všechny bioodpad tam v podstatě tímto způsobem zúžitkují. No. A tady to je ta naše vize. Aby tohle z toho mohlo fungovat, tak si to musíte představit, že to zase znova bude fungovat v tom velkém rybníku. No a je to asi tak, že se vlastně přejde k nějaké decentralizaci té energetické sítě. To je v podstatě budoucnost, která nás čeká, kterou musí postoupit všechny ty velké společnosti. A já jsem si tady dal nějakou poznámku tady k tomu, že v podstatě se musíme zamyslet, co se teď v té energetice odehraje a
a určitě to budete sledovat, že když se vytvoří nějaký trend, byť to třeba bude dobrý trend, nějaký ekologický a tak dále, tak se toho mají snahu zúčastnit řada firem, které mají samozřejmě úplně jiné záměry. A tento trend, kde se hovoří o decentralizaci, tak zkrátka dobře, ještě nelze vytvořit decentralizovaný systém egocentristickou myslí. To znamená, pokud kdykoliv my jako podnikatelé budeme mít egocentristické představy o tom, toho se musíme teď zúčastnit, tam vyšleme ty naše marketingové signály a v tu chvíli my budeme ty první, který ten trh jako podchytí, tak to nikdy nemůže fungovat, což je vlastně v podstatě štěstí pro tento systém. Takže když se budeme bavit o naší budoucí energetice, kde nemusíme každý mít zrovna hned tady v tu chvíli si kupovat fotovoltaiku na střechu, ale můžeme nějakým způsobem se sdílet, soustředit na to, se spojit s lidma, kde to můžeme shareovat dohromady a tak dále. Já myslím, že car sharing byl úplně perfektní systém. V podstatě je to nějaká budoucnost, která, ale aby mohla vzniknout, tak někdo musí vytvořit ten systém. Takže zpátky k tomu našemu heslu na začátku. Tady vidíte typický pohled na naše pracoviště, kde se 24 hodin kouká takhle na ty grafy a hodnotí si ta síť. A 7 dní v týdnu teda. Nechci tady se bavit o těch faktorech, co hraje v České republice. Nicméně pro nás je velkým úspěchem, že 30% ty krátkodobé elektřiny dneska projde přes subjekt, jako jsme my v České republice. A co jsem chtěl ukázat, že se taky rádi bavíme. A tady třeba jsme vytvořili cykloelektrárnu někdy v roce 2011, ano, Stata Boys, kde v podstatě diváci na svoji energii svítili scénu koncertu. Tady ten konec, kdy tam je zajímavý efekt, že v podstatě se říká, že nikdo ani zadarmo ani kuře nehrabe. Ale v momentě, kdy, jak jste viděli, nikdo z těch diváků nešlapal za peníze, ale v momentě, kdy měl ten pocit z toho sdílení s těma ostatníma, že vlastně se něco za to odehrává, tak z toho plyne ta radost. A je pro mě nesmírná krása vidět v podstatě, že právě v té elektřině je něco, co se může brzy odehrát a můžeme se toho všichni zúčastnit a můžeme uvažovat o vlastním zdroji a můžeme dokonce uvažovat o tom, že ho budeme sdílet s někým dalším. Na druhou stranu Nano Energies se jmenuje právě proto, že zkoumáme i nové zdroje energetické a myslím si, že lidé, zvláště z těch duchovních směrů, kteří tady mezi vámi i jsou, tak ví, že v podstatě všechno je energie, energie je nekonečno a jenom ji neumíme využívat. A já si myslím, že když začneme s tím sdílením té energie, kterou máme, tak možná dojde i k tomu, že lidstvo jako takové se trošku zvědomí, začneme opravdu se chovat zodpovědně a pak si možná zasloužíme, že třeba objevíme i volnou energii, tak v tu chvíli bychom se asi za sebe nebo zavraždili navzájem. Takže to je všechno. Děkuju. Thank you.